Může se zdát, že televizní reportéři jsou zvyklí na pohodlí tiskových konferencí a na komfortní posezení v kancelářích. Opak je pravdou, zejména tady na Primě se jen tak něčeho nezalekneme. Proto šestice našich reportérů a reportérek přijala výzvu a vyrazila prověřit své síly na extrémní překážkový závod nazvaný Army Run. Prima jede! Kilometrů v bahnitém terénu drsné Šumavy, přes 30 překážek, ze kterých se tajil dech, a 6 statečných ve výjimečné formě. To bylo jenom pro kamery, teď už můžeme zpomalit, jo? Jsme zkrátka dobře vycvičení z věčného běhání za respondenty. I když s některými zádrhely nepočítali ani ti nejostřílenější z nás. Například kapitán Prima týmu a matador z loňského ročníku, reportér Dan Janoch. Nejtěžší moment asi byl ten, kdy jsme se museli na chvilku rozdělit. A já jsem už docela nedoufal v to, že vás ještě doběhnu a že se ještě dáme dohromady. Nezastavilo nás bahno, voda ani vysoká zeď. Někteří z nás zvládli i šplch na laně. Možná to šplhání máme trochu natrénované i z práce. Přestože se s námi v průběhu závodu musela jedna z reportérek rozloučit, to jsou ty, co běží ještě na kamion dneska večer. Rozhodně nás neopustila odvaha. Ani týmový duch. Jako takhle všechkrát to popíšme dál. Ale za to hned dvě boty. Mě tam zůstaly boty, vole. Stejně nemusí být. Takhle nám to slušelo před závodem. A takhle jsme vypadali po něm. Bláto sice pěkně studilo, ale za to nás hřálo vědomí, že dovedeme stát, běžet i padat při sobě. S celkovým časem přes 4 hodiny jsme skončili ze 116 týmů na pěkném 109. místě. Ti, co s náma najeli, tak mají čeho litovat. Pod to se rozhodně všichni podepisujeme. Tak schválně, kolegové, která překážka se vám líbila nejvíc? Pojídání červu. Pro mě asi to plavání. A teďka v cíli ta tyčinka. Ale úplně nejlíp se nám dařilo na té poslední překážce. Karolína Hošek a zabahněná redakce Prima FTV.